Tak lidičky, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme Aqua Palace Praha. Chci vám připomenout, že stále běží soutěž o bezdrátová sluchátka. A v komunitě najdete videonávod, jak nám pošlete soutěžní video. Tak už rychle do akvaparku. Tohle je prostě Dominik. Pojďme se podívat na rybičky. Která se ti líbí? Daj, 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 daj. Jsou klipky a dělají žičí a papají děře se, co se dělá na nich poráli. Už poplavím já. Hej, tady, to je nebo. A tamhle tam. Hustý, co? Je to dobrý? Ty nožičky ne, úplně malinký. A tělo velký a ručičky velký. A nějaký ohlík. Jdeme dál. Jo. Jdeme na tuto skluzaku. Jaký máš čas? Čau, jsi připravený? Takhle to má vypadat. Takhle ne! Hapala! Tak co, jaký to bylo? Super. Jo?
veselo. Hodně štěstí. Dominik vyvádí něco? Malou dál. Teď jdeme na Brzovici. Tak jo. Jdeme na to.
tady fida, hele. Dobrý. Anička, nevím, co dělá, Dominik se opičí. Musíme pět meso zadu. Asi jo. To je pohodička těžká. Tak kdo jde dál, jo? Pojďte. Bo to nejde, co? Já jsem nejde. Já jsem
teď přidá? Teď jsem myslela, že tam chceš zůstat pod tou vodou. Výborně! Jdeme dál! Jak dělá delší? Jasně. Já taky zkusím. Delfín číslo 2. Oh. Asi jo. To byla spíš mužská hra. To se smí, jo? Ano. Ano. Takže ne. Ne. Je tady Buba. Je tady Buba. Tak lidičky, pokud vám video líbilo, tak dejte like. Mně se to líbilo a jsem unavený. Těším se domů. Mně taky. To se strašně líbilo. Čau.